Čau, vítám vás u historicky prvního Oktolku s mým hostem Jaromírem Patkou. Je to svatební kameraman, dělá to už strašně dlouho, takže určitě i já se budu moc co naučit. A vezmeme to pěkně, po pořadě, ale než začneme, tak je vždycky dobrý se trošku uvolnit, proto bych si nejdřív trošku připil. Tak na zdraví. Na zdraví. Já tady alkohol vůbec nepiju. Taky. Nevím, jestli se potom úplně uvolním, ale doufám, že jo. Možná radši pivo jsme si měli dát. Měli jsme si dát pivo, tyjo. Tak příště, až bude druhý rozhovor, tak přichystám pivo. Ty to děláš svatebního kameramana kolik let? Abych to jenom odpočítal, myslím si, že od roku 2003, takže to by znamenalo 21 vlastně, to je trošku děsivý, ale je nutný teda zmínit, že úplně na začátku jsem to nedělal úplně plnohodnotně, protože oni v tom běželi trošku moji rodiče, kteří ve skutečnosti dělali trošku něco jiného, sice v té televizní nebo filmové tvorbě, ale trošku jako něco víc profi, ale ty svatby hodně jeli taky. A já od té chvíle, kdy mi začalo být nějaký 13 let, tak už si mě jakoby tam do toho zapřáhli, aby jsem jim co nejvíc vypomáhal a snažil jsem se před těmi klienty tvářit, že mi je třeba 17, 18. Jasně. Takže jakoby byly to spíš takový jako trochu pokusy, že jsem třeba vypomáhal, ale takovou první svatbu, kde jsem fakt jako třeba nějakou už část té svatby natáčel třeba úplně sám, že naši už odjeli pryč a pak se mě tam třeba vyzvedli. Jasně. Tak to bylo tak v těch 13, když mi bylo asi. A přece jenom asi v tom věku se používala ještě úplně jiná technika. Není to zas tolik rozdílný. Jako, natáčelo se to v té době na kazety, v té době už na digitální kazety, takže ta kvalita byla poměrně dobrá, ale ta kazeta většinou měla jenom 1 hodinu a pamatuju si třeba zrovna, to si myslím, že mi právě bylo tak 13-15 a u jednoho obřadu se mi právě stalo, že na té kazetě svítilo prostě posledních pár minut, ale ještě tam byla, myslím, že moje máti, takže já jsem jí tu kameru dal a mezi tím jsem šel rychle do auta hledat náhradní kazetu a našel jsem nějakou, o který jsem věděl, že už je nahraná, že na tom jsou nahrané přípravy a tu čistou kazetu jsem nemohl třeba najít. A nakonec jsem ji myslím nějak našel, jako nepamatuju si přesně, jak to dopadlo, ale bylo to hrozně stresující, že většinou jako ty lidi v 15 jako neřeší třeba takhle stresující věci, nebo některý jo, že jo, ale některý mají třeba ještě jakoby horší případy, co musí řešit, ale jako pro mladýho člověka to bylo hrozný, no, to jsou takový prostě jako začátky prostě, no. Ale přijmi to, že to zase není takový rozdíl, protože přece jenom i dneska jako s moderní technologií, na začátku se mi to samozřejmě stávalo taky, že jsem třeba neměl náhradní kartu, docházela mi baterka náhradní v báglu někde v autě a říkám, prostě jsem fakt úplně tupej. Asi se to na to vždycky musí stát, aby ten člověk si to do příště pamatoval. Jo. A pamatuju si na jedné svatbě, kdy mi unikl rozbíjení talíře, což teď už ani neberu jako takový problém. Prostě to nemám, tak to nemám, jako tak tam nebude vidět. A vlastně teď už to ani ty záběry nepoužívám, ale když jsem začínal, tak jsem to bral jako strašně důležitou část. Ale našel jsem naštěstí nějakou starou svatbu, kde ten záběr vypadal strašně podobně, tak jsem to použil z jiných svatby prostě. Což ani nevím, jestli bych tady měl říkat. Mě jednou kolega... Ale to asi je to. No jako ono to jde třeba i občas obejít, protože mě třeba jednou kolega nenatočil rozbíjení talíře. A v tu dobu já jsem na tom taky dost bazíroval, aby to tam třeba bylo, i když dneska už to mám taky tak jako trošku na háku. Ale, nebo takhle, nelpím na tom úplně, ale dřív to kolega nenatočil, ale natočil, jak to zametají. Takže já jsem na konci obřadu, ještě když se ty hosti tak nějak jakoby začínají srcovat a jdou na tu hostinu, tak jsem tam dal zvuk rozbíjení talíře. A pak teprve jsem už hnedka za to jsem střílel, jak to zametají. Nikdo nic nepoznal, ale upřímně řečeno, to není úplně ten postup té práce, který bych chtěl dělat. Mám to radši, když to je správně prostě. Takže v dnešní době mám hromadu GoPro kamer po kapsách, dávám je všude možně. Už vím, že tudy půjdou, tak si to tam nechám běžet. V hlavě mi běžejí ty stopky, že každý GoPro má zhruba hodinu, než se vybije, abych je mezi tím stihl prostě pozbírat, donést do auta, nabít nebo někam na nabíječku, že jo. A člověku už to jede tak nějak jako automaticky. A pak ve finále ten záběr toho rozbíjení talíře tam je třeba ze 3 úhlů. A ve finále si říkám, že dramaturgicky to je prostě taková jakoby díra v tom celku, že to tam třeba taky nedám nakonec. Někdy, jakdy, no. Ale no takhle, jakože on potom, když jakoby člověk v roli potom jakoby toho svadebčana nebo toho novomanžela, tak pak vidí ten rozpočet té svatby, který je v dnešní době často třeba, já nevím, kolem třeba 4 milionů. Je taková prostě pěkná svatba, že jo, nebo dá se to samozřejmě mnohem levněji, dá se to i mnohem dráž, ale takový ten český průměr, tak ono je to jako docela dost peněz. A potom, když si vlastně ten kameraman řekne, v okolí Prahy třeba, já nevím, nějakých třeba 30 000. U nás v okolí Hradce Králové se ty cenovky pohybují o dost níž, ale
taky je to takový rozaprovaný celý, že nějaká služba se dá sehnat třeba i za 15, nějaká jiná služba se dá taky sehnat i třeba kolem 40, když tam ty lidi chtějí víc kameramanů, nějaký dron, je to v zástavbě, musí na to být povolení atd. Určitě. Takže se to prostě taky dokáže vyhoupnout jako taky úplně parádně a najednou prostě to je položka prostě za něco. Jasně, ona ta svatba skončí, vzpomínky vyblednou a ty fotky a to video, fotky jsou super, fotky jsou hodně super. Ale to video má v sobě tu atmosféru i s tím, jako máte tam třeba dědečka, babičku, který umřou. Na těch fotkách je uvidíte, ale už například neuslyšíte jejich hlas, neuslyšíte jejich přisprostlý vtipy. A když to ještě vezmeme takhle od začátku, třeba co se týče smlouvy, já mám tu zkušenost, že z začátku, přesně když jsem to bral hodně amatérsky, tak jsem si žádnou smlouvu nedělal. Potom jsem měl pár vět, přijedu, ten jsem termín v tu hodinu za tu cenu, ale vlastně nebylo to ani nějak jakoby právnicky pořešený. A pak až mi jeden klient vlastně sám mi tu smlouvu sepsal a od té doby ji mám, protože není zas tak jednoduchý si sepsat smlouvu na svatbu a od té doby mi hodně fotografů jako kolegů dává vědět, jestli bych jim neposlal vlastně ten muster, protože ono to musí být sestavený docela dobře. Začal jsem tu smlouvu hodně řešit až poté, co mi třeba ten klient něco vytknul, že jsem třeba nepoužil dron, když pršelo. Nebo když mi kolega, fotograf nebo fotografka vyprávěli, hele, prostě nedostala jsem najíst, ani mi nepovolili se jít někam najíst, takže jsem celý den byla totálně bez jídla, protože no ale kdo tady bude teda fotit, když bude jíst? Fotografka, no ale já nefotím, když jíte, jo, jenom prostě samozřejmě brindák, polívka, jo, taky ten základ, to, co se normálně fotí i točí, ale potom logicky jako přece jenom není to úplně slušný, to prostě dělat někomu koukat kamerou, nějakým prostě do talíře. A od té doby prostě i ona se tam začala psát, tu vlastně pro mě zbytečnost, a ji tam ještě ani nemám, protože se mi to ještě nestalo, ale jako je to pravda. Většinou až ty zkušenosti tě dovedou k tomu, si tam se opatřit. Takže teď mám tu smlouvu a hlavně kvůli tomu dronu. Jasně, když ten člověk prostě zruší svatbu, protože se třeba rozvedou, prostě stane se, jo, tak prostě mi vrátí zálohu a chápou to. I když jsem taky teda historky, kdy se lidi rozvedou a řeknou, tak vrátíte nám peníze, když jsme se jako rozvedli. Což jsem si vždycky myslel, že to je for jenom do filmu, ale není. Říkal mi to kolega, opravdu se rozvedli a řekli mu fotografovi, jestli by mu nevrátili peníze, když se jako rozvedli. No, za celou tu službu, komplet, třeba těch 15-20 tisíc. Jako. Já jsem teda jednou nabízel, že to teda nemusí platit, protože se stihli rozvíst bezprostředně po té svatbě. Já video běžně jakoby stříhám 14 dní, někdy když je jakoby sezóna, tak jako říkám, že občas to může trvat i měsíc, protože je třeba nával a ač mám kolegu, který mi pomáhá, tak prostě to nejde. Jo. Radši než aby jsem odezdal nějaký šlendrián spíchnutý za 3 dny, tak já si to v klidu pustím, ještě jednou si to projedu potom s nějakým odstupem času, aspoň den, 2, abych znova tu rychlost střihu nějak prostě vstřebal. Ale jednou se jakoby fakt stihli rozvíst. Já jsem říkal, helejte, tak to prostě nechte. Je to asi prostě jediný případ za celý můj život, co se mi stál. Oni ne, prachy normálně cinkli na účet, aniž by jsem se jako o to nějak doprošoval. A i když jsem to jako nadhazoval, že to třeba jako necháme bejt, když to je prostě takhle jakoby, i pro ně to musí být jako hrozný, že jo. Prostě taková ostuda prostě před rodinou, to muselo být asi jako hrozný, že jo. A když jsi říkal bezprostředně? Já si myslím, že to bylo rozhodně, to bylo nějaký září, už je to teda díl a myslím nějakých 2014, že to asi bylo, to bylo nějaký září a myslím, že jsem tam neměl tak narváno, takže jsem mohl psát třeba po 14 dnech, že to mám připravený pro ně a oni mi říkali, že jsou jakoby v rozvodovém řízení. Jak se to stane tohle? Já nevím, ale... Je to nějaká klička svatební, aby se... Nevím vůbec. Bral bych to, kdyby to byla, já nevím, Severokorejka, on by se jí sem snažil třeba vytáhnout, právě, nebo něco takového, ale ne, tak proč by si objednávali video, že jo? Typický případ z filmu Goliat. No přesně, no. Ono, jako. Ale to jako v dnešní době asi za stolik není, nebo možná jako vznikají jako různý geopolitický jakoby záležitosti, kde by to jako možná za nějakých pár let to zase jako bude, že jo, ale asi ne, nebo to by mi řekli, že jo, že to je prostě na oko, že mi zaplatí půlku, ať se nesnažím prostě, nebo něco takového. Ty smlouvy já je úplně běžně nedělám. Občas jo, když jako vytuším, že ty lidi jsou nějaký náročnější, což většinou bývají takový ty bohatší manažeři a tak dále, tak i z nich cítím, že chtějí mít nějakou jistotu toho, co dostanou za ty svý peníze. Já se většinou snažím komunikovat přes maila, kde je všechno černý na bílým, kde jim fakt jako napíšu, o co půjde, jaká bude cenovka.
často dávám slevy, když je třeba nějaký podzim nebo takhle mimo sezónu, Jo, jasně. takže jim jasně. hodím i nějakou slevu, i to tam napíšu, jaká je ta Tak cenovka dokud po to té máš slevě. takhle prostě v tom mailu, tak i to se dá použít. Kdyby došlo na nějakou špatnou situaci prostě, nebo vlastně na to nejhorší, že to nebudou chtít zaplatit, máš to černý na bílém. Je to přesně A nebo tak i v tom obráceně, mailu. že jo, mají to i oni, protože Tak. taky ve většině případů se tak dobře neznáme, oni nemůžou mít 100% jistotu, že nenarazili na někoho, kdo se do poslední chvíle bude tvářit jako Milius a pak se tam třeba opije nebo něco na té svatbě a neudělá binec, že jo. Ale když se vrátím k té smlouvě, tak já už bych si to asi nelajs to prostě neřešit. Protože přece jenom, i když to nedělám tak dlouho, tak ty zkušenosti už prostě takovýhle jsou. Musím zaklapat, že poslední 2-3 sezóny absolutně žádný problém. Jakože s nikým, možná to tím, že jsem se zlepšil. Možná třeba ne, prostě mám jenom kliku na klienty. A taky to je možná tím, což navazuje na další téma, že jsem jakoby vyšší cenou odfiltroval, nevím vlastně, jak to funguje, ale odfiltroval lidi, kteří si vlastně té práce asi nevážejí. Když za to nejsou ochotni tolik zaplatit, tak si toho prostě nevážejí a potom přesně vznikají takovýhle dohady. Jo. Je to stejný, jako když na svatbě dostaneš jídlo, což mě by samotného zajímal tvůj názor. Když si říkáš, že za svatbu místo 10 000 dostaneš 30 000, za kameramanský práce celý den, třeba 2 klipy, prostě dron, všechno, já nevím, komplet. A tak si říkáš, tyjo, už mi takhle jako platí dost, zasloužím si vůbec to jídlo, mají mi vůbec ještě dávat to jídlo? Většinou slyším, že to slušnost prostě od těch novomanželů. A já si říkám, tak ale jako není to povinnost prostě. Jo, klidně já si prostě půjdu tamhle někam na bagetu a sním si to. Ale na druhou stranu si říkám, když právě zaplatí víc a váží si ty naší práce, tak naopak chtějí, aby jsme se tam cítili dobře. A to jídlo nám prostě ještě tam dají a naopak se ještě jako hýčkají si tě, starej se, ptají se, co si dáš, jestli jsi zdal a tedy a tedy. A naopak, když ti zaplatí se málo, protože si ty práce nevážejí, tak ti potom nedají samozřejmě ani polívku. Samozřejmě stalo se mi to několikrát. Já třeba na tom nebazíruju. Mně se právě jako před pár lety taky stalo, že jsem byl někde, myslím, že u Jičína v severních nebo severovýchodních Čechách. A natáčel jsem tam právě svatbu, kde jakoby nebyla úplně taková tradiční hostina a s náma se tam nepočítalo na jídlo. Říkal jsem to kamarádce, která je taky kameramanka, pražský kameramance, a ta říkala, no hele, tak to by jsem se tam na místě otočila a jela bych pryč. Jsem říkal, tyjo, ale to není úplně profesionální přístup, nejseš tam od toho, aby jedla. Jako. Je to tak. Je jasný, že jako trošku to člověka zamrzí asi, že mu to přijde takový zvláštní, ale ty lidi jako nemůžou takhle přemýšlet nad úplně každým, komu dávají nějaký peníze, aby na té svatbě pracoval, jestli si stihne dojít na záchod nebo něco, to je hlavně jakoby nějaká jeho věc, aby si když tak sám řekl nebo si to nějak vyjednal. Jako je jasný, že 99% svateb proběhne úplně v pohodě, že to jídlo dostaneme a tak dále, ale já říkám, heleďte, svíčkou mi nedávejte vůbec. Já když se v tom vedru přejím, tak já potom nemůžu běhat a já potřebuju všude vejít. Taky, přesně jak jsi říkal, nebazíru na tom, ale určitě se prostě rád najím, protože přece jenom ráno nejsem schopnej se nasnídat, protože tam je takových nervů a stresů, abych to vůbec, jestli jedu třeba někdy 3-4 hodiny prostě na místo, do Ostravy, do Polska dál prostě, tak to se fakt nasnídám, jak jsem nějakou dětskou přesnídávku si jenom v autě. A to je tak jediný. A potom prostě to jídlo potřebuju, protože potřebuju cukr, klesne mi to, klepu se mi kolena, takže prostě potřebuju to. Mám balík Coca-Cola v autě a to neustále doplňuji, nebo nějaký džus, já vím, že ta kola není zdravá. A... No, tak já mám energetiáky, což je asi úplně z toho to nejhorší, že jo? Nebo jak třeba v té smlouvě ještě, aby jsem se jenom k tomu vrátil, třeba řešíš ten dron. Protože ty máš teda zřejmě asi taky A1 jako papíry, já teda se přiznám, že mám to samý. Já třeba těm svadebčanům ten dron, já ho ani neinzeruju, že ho mám. A dávám ho prostě jako bonus. A právě když prší nebo takhle. Záběry z dronu, tam je 6-7 záběrů na celé svatbě. Ten špalír, oni jak tam jdou a je to z toho dronu. Když se mi to ještě povede, že je u toho jako mírná zvědačka. Je to super, vypadá to jako konec amerického filmu. To je bomba prostě. A zatím je to ještě nevokoukaný. Za pár let už to budou dělat zase všichni, jo. To je vždycky jako nějaká novinka. Tak, ale teď aktuálně, jak když tohle vždycky někomu ukážu, tak říká, tyjo, tak tohle je fakt super, tyjo. Tak říkám, jo, hoši. Někdo má takovou studenější povahu a moc takový ty pxinky a mlha a tak dále, tam naopak prostě třeba vůbec nechtějí. A někdo prostě ideálně ještě, aby to ještě mělo nějaký rám do tvaru srdíčka třeba, tak by se vůbec nezlobili. Jo, a člověk se na ně musí naladit a prostě holt jako někdy se občas musí obětovat jako pěkný záběr k tomu, aby ten výsledek byl hlavně podle jejich prostě očekávání. A tak od toho už je ta předsvatební schůzka si to něco říct, takže se na to ptám prostě vždycky. Jak chcete první tanec? Chcete to prostě z jedné kamery, čistě prostě, protože máte třeba něco nacvičenýho,
anebo to necháte na mě, abych se dynamicky pohyboval, aby to na ten střih prostě bylo pěkný. Jo, jasně, určitě to necháme na vás. Ani řeknou, jo, no mám něco nacvičenýho, tak přece jenom já buď teda vezmu stativ a hodím mi tam, ale jakmile o to odběhnu, potřeba bych kolegu, aby tu kameru hlídal. Tam pak někdo prostě se budu točit do kolečka kolem nich, schodí mi to. Já to takže, riskuju. no jako jasně, že to občas prostě taky risknu, ale myslím, ani se pořádně nesoustředím na tu moji druhou kameru, furt koukám, dobrý, ne, teď tam škrtnul, sakra, takže se nakonec byla posunutá, koukám penkami na ta kamera. Jako jednou se mi stal takový docela nepříjemný zážitek, že na tu svatbu se nebyli schopni rozhodnout, jestli mě chtějí nebo nechtějí. Ale my jsme den před tou svatbou ještě šli s tehdy přítelkyní, dneska už manželkou, na festival, kde jsme byli a oni z ničeho nic napsali, že mysleli, že s tím jako počítám prostě, takže zítra se mnou prostě počítají. Já jsem z Hradce Králové, tohle to byl nějaký mníček pod Brdy. Takže jsme z toho festiáku prostě, ač byl teda zaplacený, že jo, v Hradci ty festiáky jako nejsou za litra, jsou docela drahý prostě, tak jsme prostě odešli jako v půlce. A já jsem teda fakt jako ve 4 ráno sedl do auta, jel jsem do toho mníčku pod Brdy, že jo, to člověk prostě hučí motor prostě 3,5 hodiny, možná 4, teďka bych se nelhal, jo, ale prostě docela dlouho. A když jsem tam přijel, tak volám teda, kde to přesně je a oni, no počkat, ale teď vy už jste přece tady. Říkám, ne, nejsem, jako včera jsme si to potvrdili, tak já jsem teďka jako přijel a jenom mi prostě řekněte přesnou adresu. Tak prostě, jo, hele, sorry, já ti za chvilku zavolám. Říkal, dobře, když si teda tykáme, tak OK, ale proč ne, aspoň budeme teďka kámoši, že jo? A tak za chvilku volá, no a my jsme to nějak spletli, ona jako manželka si objednala taky nějakýho kameramana, tak prostě jďte zpátky. A to jo, no tak dobře, tak se můžeme domluvit aspoň jako na nějakým cestáku, protože tohle je docela jako hub, jako docela velký takový. Jasně, no. A to, no a pak už mi nebrali ani telefony, ani nic. Můj asi nejhorší incident, teda když už jsme takhle u těch historek, na který jsem se těšil nejvíc, tak já neříkám, že to je nějaký jako úplně kritický, jo, ale pro mě ještě, že to byla taková moje třeba 3. sezóna, tak si mě objednala, ne nevěsta, ale její světkyně, nebo družička, něco takového, to už si fakt nepamatuju. A já jsem si pamatoval jméno jenom ty družičky. A ne ty nevěsty. To se občas stane, no. No to je jako zatím to zní jako hrozně jako furt idylicky. No a já jsem potom točil jednou paní takhle přes rameno, jak si prohlíží album nebo manželů. Jak se tam líbají ty fotky prostě z Instaxu a takhle. Přišel takový starší pán, mohl být třeba 65, co bych, nechci mu přidávat úplně, ale možná i 70. Byl už jako tak mírně navátej, možná i víc než mírně. A co to tady jako děláte? Už fakt měl takový ten přízvuk jako hodně rozevlátej. Kam, no tady prostě točím, že já jsem kameraman, OK. A potom už ta paní odešla, a on se mě jako tak v podstatě ještě nadběh a vy tady točíte prsa mojí neteři. Kam, ne. A já jsem si to sranda, furt jsem si říkal, jo, dobrý, jsem na svatbě, to se přece nemůže stát něco takového na svatbě. Kam, ne, to já jsem potřeboval to svatební album přes rameno, víte co, aby to byl jako zajímavý dynamický záběr. Už jsem odešel. Já takhle už to chápu, on to pochopil jako ten záušák, jakože se jí koukáš do střihu. No jasně. Ježišmarja. No, já jsem mu to vysvětlil, vyšel jsem ven a já už jsem odjížděl v podstatě. A jsem se tě ptal, co tady jako děláš, jako kdo tě tady chce, kdo si tě jako objednal. Říkám, no já jsem tady jako od nevěsty. A zeptal jsem mě na to jméno té nevěsty, jenže já ho nevěděl. Já jsem viděl tu družičku, že jo, no tak to teda není ona, ty tady vůbec, a dej mi občanku. Říkám, občanku, jako, já se omlouvám, ale mně se to fakt nelíbí vůbec, jak se mnou mluvíte. Přišla nějaká jeho manželka, ještě nějaký další tetky starší a možná si nevzal, že si nepíchnul inzulín na cukrovku, že jo. Takže asi i to se do toho trošku prostě promítlo s tím alkoholem. A já jsem byl úplně, jak to ještě fakt byl skoro můj začátek, jako vyklepaný, říkám, nechte mě bejt, prosím, já chci jenom. Ale třeba co se týče té techniky, právě aby jsme se trošku přiblížili tomu klientovi, jestli ti to nevadí, tak klidně prostě můžeš říct na rovinu, kolik prostě stojí tvoje technika. Já si myslím, že to není to osobně nic tajného, protože mně přijde, že si to prostě lidi neuvědomujou, kolik ta technika stojí. No, tak ten setup, který většinou na tu svatbu beru, což je 2 zrcadlovky, většinou každá z nich má ten nějaký základní objektiv kitovej, setový objektiv a k tomu nějaká 50, která většinou jde dát na obě kamery, k tomu nějaký rybí oko, 3 GoPro, dron, mikrofony. Bych to odhadl tak od těch 150 do 250, úplně jako od pasu, když to střelím. A to asi nepočítáš ještě nějakou postprodukci. Říkám, tolik, kolik hodin udělám na svatbě,
tak když se to strojnásobí, tak to potom věnuju postprodukci. Já to spíš beru tak, že ta svatba je jakoby natáčecí den, ale realita je taková, že někdy to je třeba i 20 hodin. Já ty lidi moc jako nelimituju, říkám, hele, rád bych jako odjížděl třeba kolem 7 večer, ale poslední dobu třeba frčí ty prskavky. A to je až po setmění, což je v létě třeba o 10:30 v 11. Říkám, dobře, jestli si zatím fakt stojíte, tak já tady prostě počkám. Někdy mi ty lidi sami nabídnou, že tam přihodí prostě nějakou 1000 za to, ale většinou, když to nezmínějí sami, tak jim to nechám prostě jako v rámci nějaká pozornost prostě podniku, jako no, ale většina těch lidí to dělá tak, že jako připočítávají, no. Já mám ve smlouvě za každou započatou hodinu mám 1000, což tak vychází, ale vůbec to neberu nějak striktně. Když vidím, že fakt jsou strašně příjemný, že mi furt všechno něco nabízejí, vůbec to neřeším a nikdy jsem jim nic jako neřekl. Když neberu to vůbec tak, že mají tanec a že bych mezi tím třeba nějak vodil, prostě ne, jsem tam o 3 hodiny navíc, vůbec jsem to neřešil. Ale právě ta opatrnost. Do té smlouvy jsem se to dal až potom, co jsem byl třeba o 2,5 hodiny díl. A pojďte ještě sem. Nebyla mi nabídnuto celý den vlastně nic, žádný občerstvení, žádný pití, nic. A potom samozřejmě ani žádný peníze. To samozřejmě nekončí u tohohle. Už jenom to, že ti na začátku nepodá ruku, tak to se pak táhne s tím, že tam máš být o 2 hodiny díl, nedá ti žádný peníze. Pak si sedneš tomu kompu, odezdáš a nemáte náhodou ještě tohle. Říkám, ale přece, teď já tady mířím kamerou na vás týlencí, jak bych mohl být někde tamhle, nemáte tetu z levýho kolene někde vzadu. To je přece prostě kramena, se mi taky stalo a prostě to nejde. Ale tohle, co prostě skončilo, když jsem zdražil. A od té doby jsem tam co neslyšel. Ale je to pravda. Já mám vlastně ještě jednou vzdálenýho příbuznýho, my jsme takový gang, jako trošku příbuzných. Jo. Ještě v Jíčíně mám svýho vlastně strejdu přes koleno, který tam má docela úspěšnou videoprodukci. A ten mi tenkrát řekl, já když jsem začínal, tak jsem ty svatby dělal právě docela dost levně. A je pravda, že takhle, já jsem vždycky chtěl, aby ten klient za ty prachy měl prostě to, co mi zaplatí, tak aby to fakt jako dostal. Prostě, že nechci prostě ani korunu navíc jako zadarmo. A on mi říkal, hele, to je prostě blbost. Jo, jasně, to bylo leta zpátky a běžná cena svadeb byla třeba, nevím, kolem 8 000 a já jsem je dělal třeba za 6. No, jsme tak podobný. No, a on mi prostě říkal, hele, prostě to normálně hoď celý na 10 a uvidí, že na konci léta uděláš tlustou čáru a ty peníze budeš mít úplně stejný, ale s tím rozdílem, že ty věci budeš dělat prostě pěkný, dotáhni je a ty lidi si tě budou doporučovat sami. A fakt se to stalo. Tenkrát tady ten Pavel mi tohleto doporučil, já jsem to nacenil a opravdu to byla první sezóna, kdy jakoby když začala ta následující, tak mi najednou prostě volali úplně cizí lidi a říkali, hele, mě prostě doporučila tady jako Markéta prostě z Jíčína, že si něco natáčel a strašně se nám to video líbilo, jestli by se nám to neudělal taky. A to jsem třeba předtím vůbec neměl. Že najednou prostě měl jsem na zpracování ne 3 dny, ale prostě celý týden zaplacený. Takže jsem to prostě dotáhl, prostě, aby to fakt bylo perfektní. A ty lidi prostě to chytlo tu vlnu samo. A ty nevěsty potom volají sami a najednou nepotřebuješ řešit žádnou propagaci, nic. Protože ta nevěsta, když řekne, hele, on prostě přijede na místo, nemá potetovaný obličej, nekouří tam, nebo pije se tam, nebo já nevím teďka, co by mě ještě mohlo napadnout, není sprostej, nebo nenadává lidem. Jenom jednou jsem na svatbu přijel pozdě, teď neříkám nějakých 5 minut, takhle, když tam prostě někde jakoby bloudíš, ale stejně jsi tam natolik včas na přípravy, takže to ničemu nevadí. Ale přece jenom vesnice, když už jsme u toho, tak mají někdy podobné názvy, stejné ulice a třeba jako jenom jiný číslo popisný, anebo naopak ty čísla popisný ani nemají, mají jenom prostě ulici, ale takových tam jako je těch názvů je mraky. Jo. A já jsem to našel, přijdu tam, fakt hrozně rozbořený barák. Tak volám, tak jsem tady. Já u takového tohohle baráku, no tak to jste asi úplně někde blbě. Naštěstí, ta dobrá, správná lokalita byla asi 20 minut od tamtať, nebo 15 dokonce, že já jsem celou dobu jel za traktorem. A to byla úzká cesta, nedalo se ho prostě nějak objet. Já jsem se spotil jako prase. Prostě takový stres jsem fakt dlouho nezažil, já se nesnáším. Nerad chodím pozdě, kamkoliv, fakt se na tom zakládám. Jsem rád dochvilnej a když jdu pozdě, tak ono se nic nestane, ale stejně je to takový prostě divný, že ne? A ty teda, co se týče nějaký nejhorší, nejbizarnější historky, já ji přece jenom jako mám určitě jako víc, jednu základní jsem řekl, myslím, že to zatím bude stačit, další si nechám třeba na příště, ale určitě máš něco, co tě opravdu jako šokovalo. Ale jo, myslím, že to byla jedna z mých prvních svadeb, když jsem byl fakt jako docela nějakých 13-14 let, ale tam jsem byl s rodičema, myslím, že zrovna tam mě jakoby alternovala moje mamka a ta nevěsta nechtěla říct ano. A nikdy předtím, ani nikdy potom, nebo nikdy předtím, hlavně teda nikdy potom, jako z té perspektivy, se mi to nestalo. Prostě nechtěla říct ano. Tak do ní šťouchali a ona ve finále potom řekla něco jako, ale no jo. Jo, každopádně na závěr,
koukám, že to máme opravdu jako dost podobný. Doufám, že jsme se trošičku klientovi přiblížili, co se týče financí a všeho ostatního. Já ti moc děkuju. Bylo to strašně příjemný. Já tobě První víc, tyjo. historický Oktalk je u konce. Já doufám, že se vám ten díl, až se samozřejmě sestřihá, bude líbit a že třeba i pro začátečníky, kameramany, svatební, to bude takový jemný tutoriál. Takže aspoň víte, co třeba do budoucna. Tak díky, čus. Bylo mi ctí, čau čau.